V dalekém lese byla se svojí maminkou malá holčička, která nosila červenou pláštěnku. Jmenovala se Červená Karkulka. Jednoho dne si maminka zavolá Karkulku k sobě a povídá: Karkulko, půjdeš za babičkou, doneseš jí tenhle ten košíček, má dnes narozeniny. Ano, maminko, půjdu moc ráda. A tak se Karkulka upravila, vzala košík, rozloučila se s maminkou a vydala se na cestu. Babičce to bylo daleko, ale Karkulce to vůbec nevadilo, protože si celou cestu zpívala a obdivovala krásný les. To je ale krása. I ptáčkové si prospěvují. Na rozcestí Karkulka zahlédla nádherné květiny. Ty jsou krásné, natrhám nějaké babičce. Karkulka byla tak zabraná do trhání květin, že si ani nevšimla, že ji pozoruje zlý vlk. Když v tom najednou hop a vlk byl u ní. Karkulka byla tak vystrašená, až jí spadl košík. Pomalu jí brali mrákoty, ale vlk začal sbírat věci, dávat je do košíku a Karkulce jej podal. Karkulka měla trochu strach a tak se ostýchala, ale nakonec si košík od vlka vzala. Děkuji ti. Nemáš zač, má milá. Vlk si začal s Karkulkou povídat a nenápadně vyzvídal, kde její babička bydlí. Vlk měl velice zlé úmysly, ale Karkulka o tom neměla ani tušení a tak mu pověděla, kde se babičina chaloupka nachází. Když se vlk vše dozvěděl, vydal se rychle na cestu, aby byl v chaloupce rychleji než Karkulka. Karkulka potkala myslivce a ten jí nabídl, že jí k babičce doprovodí. Mezitím už ale vlk babičce doběhl. Zaťukal na dveře a trpělivě vyčkával. Když ho babička pozvala dál, okamžitě vtrhnul do chaloupky. O něco později přicházeli k chaloupce i myslivec s Karkulkou. Rozloučili se a Karkulka šla za babičkou. Zaťukala na dveře a uslyšela hlas. Jen pojď dál, holčičko. Ahoj babičko, nesu ti košíček k tvým narozeninám. Karkulka vešla do světnice a v posteli už ležel převlečený vlk za babičku. Když Karkulka přistoupila k posteli, podivila se a zeptala se babičky. Babičko, proč máš tak velké oči? To abych tě lépe viděla. A babičko, proč máš tak velké uši? Mám je proto, abych tě lépe slyšela. A babičko, proč máš tak velké zuby? No ty mám proto, abych tě mohl sežrat. Ha, ha, ha. Vlk vyskočil z postele a vrhnul se na Karkulku. Karkulka celá vyděšená začala volat o pomoc. Pomozte mi někdo. Její volání naštěstí uslyšel myslivec. Ani na chvilku nezaváhal, popadl pušku a rozběhl se k chaloupce. Praštil vlka do hlavy a ten se skácel k zemi. Společně pak vlkovi rozpárali břicho a zachránili babičku. Moc vám děkujeme za záchranu, jste velmi laskav. Nemáte zač, rád jsem to pro vás udělal, hlavně, že všechno dobře dopadlo. Myslivec odešel a Karkulka tak konečně mohla s babičkou oslavit její narozeniny. Po společné svačince se Karkulka s babičkou rozloučila
A s dobrou náladou se vydala Karkulka zpátky domů za svou maminkou, na kterou se moc a moc těšila, protože už se nemohla dočkat, až jí bude vyprávět, co všechno se jí stalo. A zazvonil zvonec a pohádky byl konec. Papá děti, mějte se labuťově a těšte se na další pohádku. Ahoj! Nemáš zač, má milá.